Ahoj dámy a pánové, tak vás všichni vítám u 6. vlogu. Samozřejmě už všichni víte, za mnou přítelkyní. A dnešní vlog samozřejmě bude o tom, jak jdeme na výlet do Brna ohledně přítelkyní za jejich ségrou a za jejím přítelem. Dneska máme dobré počasí, takže já si myslím, že cesta se vám bude líbit, doufám, že jo. To bude nějaká ta dobrá kvalita, ráno tady byla mlha, takže byste skoro nic neviděli. Já si myslím, že to zatím stačilo, doufám, že se vám to teda bude líbit a my se dáme do auta a jedeme dál. Tady vidíte moje autíčko. Asi hodinku před sebou, bude nám to trošičku díl trvat. Tak se koukejte na tu přírodu a až budeme někdy zase to blíž nebo o trošičku dál, tak zase něco se pozorně natočíme. Takže můžete koukat teď na přírodu. Každá vesnice, ulice. Tady vidíte, že jsme krásně zaparkovaní. A samozřejmě my se budeme chystat do pátky 6. patra, já teďka nevím,
tady patr to je. A my jsme samozřejmě, jak jsem říkal před chvilkou, se musíme nějaký stát, mám tady nějaké věci na spaní a tak. Takže potom půjdeme někam ven, takže se podejdeme a já vám tady samozřejmě ukážu. Když já to tady vůbec neznám, takže se můžeme podívat spolu. Takže zatím, čau. Takže já nakonec se rozhodu, že budeme se někam najet, nám se tady trošičku víc. Je tady nějaká taková mít vyhodníka. Ale jo, prcka. No, takže jak jsem říkal, rozhodli jsme se, že se půjdeme někam najet, nakonec to uděláme až potom k večeru. Teď mě volal před chvilinkou kamarád z Brna ze školy, zase toho neviděli, že bych mu za chvilinku potom přijel, takže bychom tam taky něco udělali, natočili. Takže uvidíme, co všechno budeme samozřejmě natáčet. Ale já vím, ale to večer bych nám takovou jo, dobré. Ale já tam kamuškám. Fajn. Co? Ta cesta prej je dlouhá. Trvá prej 3 až 6 hodin, pak tam musíme jít letadlem. Takže to bude trošku díl trvá. Tady zatím nahráváme. Já nemůžu, já se budu dělat. Já jsem na tom dělá. No, doufám teda, že to daleko nemůže. Ale tak, co aspoň se projde, a doufám, že bude tam tak, ale tak jsem sliboval. Jedeme někam s tramvají, doufám, že to ukazuju dobře, nebo z toho, aby nějak takhle. Finisáte! Jdej přestupovat! To není ono. Tak počkáme na dal. Jsi 5 korun, celá to? Tak jo, tak my tady na chvíli počkáme na tramvaj a jak už samozřejmě potom půjdeme pěšky, tak bychom zase počkali. Stripsy. Já taky. Tak teď jenom čekáme, jak nám to donesou a pak se tam někam samozřejmě zase podívat. Yeah.
nebo nemá řidiče? No nic, tak my na chvilku počkáme, až budeme nějaký jídlo, najíme se, tak už samozřejmě mohli na počítat. Tak to jo, to je něco jiný. Tady máme. To je ty lidi. Mám svoje jídlo. Dobrý. Tou kamerou mu to svým. Máme tady dobrý jídlo. Jsem říkal, že se budeme podívat někam. Ale to už jsem říkal jednou a máš to podívat. Má kameru na sebe. Ale ještě na mě jenom vidět ty ponos. Já to nevím. Já jsem se samozřejmě najít, nebo my jsme se najedli. Teď jdeme za kamarádem, jak jsem sliboval, protože mě volal se Ferinkou a jsem právě dlouho neviděl, tak už se možná teďka viděl. Teď jdeme pod schodem. Jdeme dát sedět u Vaňkovky. Tak a tam bude, jak budu kamaráda, to až za půl hodiny. Takže jsme mohli někam jít. Jsem tady samozřejmě znám, jim se někam podívat. Asi nějaké dobrutky, nějaké bombony, ale to já moc jít nemůžu. Ani nechci, to by byl tlustej. Jsem vyzdělal ten jelly beans samozřejmě s těma bombonama, který mají různé příkutě, fanouček. Samozřejmě nebyli na mým kanálu, mě prosil jeden fanoušek, aby udělal právě ty jelly beans s těmi bombony, když byl to natočený, tak pokusím si to samozřejmě nějak natočit. Já to samozřejmě teďka koupím, je zima, já to koupím a to jsem už samozřejmě s někým udělal, pokud někoho teda najdu. Udělám to když tak sám, uvidíme. Takže ne, v tom světě budu kamaráda, tak bychom se někam šli podívat. Takže to je tak, před chvilkou mě volal zase kamarád, který samozřejmě jsme šli. My jsme chtěli jít Vaňkovkou, ale je to uzavřený ohledně české svátek, tak je to prostě zavřený. Teď nám volal, že zamčený to je, ne? Zavřený? No, zavřený, to je úplně jedno. Prostě je to zamčený nebo zavřený. Se tam nedá projít. A říkal mi, že máme jít někam do poschodí, kde je letmo. Tak tam za ním půjdeme a uvidíme, co samozřejmě vymyslí. Tady na určité místě, kde máme vejt, kde jsme si vždycky dávali nějaký ten strat. 4 hodiny tady obcházím celý Brno, hrozný. Já jsem zeptal tady nějakého burka, tady mě zrovna to měl na více, nějakého plexika nebo plexneska, nebo já nevím, že to se jmenuje, já bych to už chtěl zapomněl. A mám burka, že nějakého plexika nebo plexika. To máš? Ne, to vůbec, to není on. Hral? Jo, kousek ale vůbec ne, to je... Plexit? No jasný! No to jsem já! Ahoj, čau! Ahoj, tam já tě ještě jednou vítám. Ahoj, čau, čau. Já tě vidím po dlouhé době. Ahoj. Co vlastně vůbec děláš za práci nebo takhle? Za práci, kámo, dělám pasáka. Ty vole, nekečnej. Jo, vlastně, tak... Já dělám vlastně s tebou, já jsem úplně zapomněl. Ty jsi taková ta moje podřadná slečna. No, ale jde ti to. Na E50, to je dobrý výkon. Jestli chcete s nějakou slečnou objednat, není problém, já vám ji úplně pronajímám. Dáme kolik sazbu? 250 na hodinu. Zdarte si sobou nikdo lohný. Jo, ano, on to nemá dát na suchu. Ne, vážně, dělám normálně operátora. Řekl bych, u které společnosti já nechci ti dělat reklamu, že aby ti to nezaplatovali. No právě. To by ještě udělávalo víc peněz. No a jak jinak, jako ty se máš teda? Já se mám paráně, protože tě rád vidím v podlouhé době. Já říkám, že jsem tady vypadná, já to tady vůbec neznám. Já to tady vůbec znám právě. To je ta výhoda. Tak to potom, no, jinak jako pracuju, to už určitě lidi ví, že jsem to říkal, že jsem natáčil hry a takhle. Říkal jsem, že dělám vlastně hlavně důležitá, nebýt tady tě vidí, tak to v okolí máte škaredý. Děkuju. Není vůbec dáš. Já jsem si totiž, já vím, že tady v práci děláš, tak já jsem si pro mě přinesl takovej dárek. Ty
vole, ne, jo. To jsem, kámo, tady koupil zrovna, tady v obchodě, kámo, 500 euro to stálo, 500 euro. To se musím uložit do rábičku. Jeden ti zůstal, to je kouzlo. Děkuju. No dobře, a co jinak jako teda tvoje YouTube kariéra, jak se rozvíjí a co chceš dál dělat, no, mě zajímalo. Já si myslím jako, že je to fajn, lidi se na to koukají, lidi mi to pomáhají, vidím, že dostávám hodně odběrů, kterou ten jeden, většinou jeden, dva odběry možná i někdy víc, dostávám už pět, samozřejmě, když člověk nějaký odejde, zase přijde, jsem samozřejmě rád, že každý mi dá odběr, napíše mi nějaký komentář, mě sdílíjou, nebo mezi kamarádama to sdílíjou, mezi rodiny a takhle. Takže já jim moc samozřejmě děkuju, tobě také moc děkuju. A chtěl bych mi samozřejmě, nebo si udělám to samozřejmě, protože to taky volí, chci pomoct lidem udělat nějakou misi, nebo nějakou kouzlu, nebo nevím, jak se to může udělat. To samozřejmě mě snažím, aby mi to ukázal a tak dále. Samozřejmě, že to by nechci být hlavně, tak tam, že by mi to nějak přišlo. Takže asi takhle, ale určitě, kdyby to hlavně, tak jsem se nechoval nějak tak namyšlený, ale ještě víc namyšleně než normální. Nejsem teď. A to už víc, kámo, nejde. Nejde. Co bych teď řekl? Přidělkyně. No. Vlastně to máš mě, já jsem na to zapomněl. A spolu. Přidělkyně, no. Ono to je takový těžký, víš. Já jsem nedávno se s jednou rozešel. Ona totiž... No rozešel, já jsem se těm nechtěl rozejít. Ona se spíš se mnou rozjela, jo, protože už zrazilo auto. No ale tak v pohodě, no. Já jsem myslel, že se dozvěděla o tom, že jsme spolu a... A tak ona věděla právě. Aha. A ona právě jako říká, že dáme tu trojku a to. A já říkám, no jako nedáme. Jako ty seš má, on je můj a vás spojovat nebudu. No a právě, protože jsme se mnou rozjela. No ale jinak... Ale jinak to dáme, že nás to neutravuje. Tak jako já si taky rád, kámo, víš, co to bylo? Víš, co to bylo, když já jsem vyšel dom? A že jo, normální holka ti řekne, fuj, ty si mrdíš nějakou dámskou kolínskou, a ona mě dneska řekla, ty hovado, ty jsi si zase to na sebe nalil. A já jsem si vychočkal, mi to je taky vál. No nic, kámo, já bych to normálně naškupil, co ty na to? Lidě může mít. Tak to už možné, takže se majte krásně, odebírejte, sdílejte. A to bych mi měl vlastně říkat ty tady. Takže já vám samozřejmě děkuju, samozřejmě co jste teďka slyšeli od mého dobrého kamaráda. Pokud to vám samozřejmě líbí, mý kanál nebo můj kanál, moje videa, moje vlogy a tak dále, tak můžete dát samozřejmě odběr, pište komentáře, sdělejte to mezi kamarády a tak dále. Já vám strašně moc děkuju, že tam koukáte. Mějte se fajn a zase příště nějakého vlogu. Ahoj. Darec.